Guten Tag. Dobrý den. Guten Tag. Kurva, už je guten Tag, ne? A nekoukej furt, když ti spadly hračky do kanálu. Ne? Co ty bys si chtěl vařit v životě? To byste mi nevěřil. Kolinka s kakaem. Já jenom s dovolením ukrojím masíčko. Já ho s dovolením praštím, jestli to nevadí. Proč to mi dál? Zahraju ti scénu, kterou jsem tady viděl za včerejší večer asi 500krát, jo? Hele. Uni, vole, uni. Brambory, vole, nasypu. Běžím s tím zpátky, vole. No a tohle to je teda ale úplná šleha. Nemám být jídlo v restauraci, jo. Co by ti k tomu přinesl ještě motorovou pilu, ne? Nebo co, ty vole? Kus těsta na pizzu. Plně nedopečenýho, vole. Se dobře jí tohle, jako. To jídlo, to by se klidně mohlo jmenovat kolo štěstí, jo. Roztočíš to, když máš smůlu, takže jdeš celý večer syrový těsto. Tomu říkám ruleta, teda. Je dobrý zážitek, vole. Do kuchyně a strojuje mrkvičku. Ale ne takhle, takhle. Je to pravda. Mě ten už nedávej, aspoň nemůžeš to dělat na půl tadyhle, když vaří nějaká holka v televizi, nikde ne. Kolikátým rokem se učíš ty? Druhý. Jak ti říkají? Sára Janová. Sára Janová? Mhm. Tebe si teda zapamatuju asi. Dobře. Ty se jmenuješ jak? Pavel. Pavel jak? Budeš. Super, pamatovat tě asi. Pane Polarajt, mám pro vás autodanta. Jo, já jsem si právě myslel, že by bylo fajn, kdyby ses mi podepsal. Už mám to dát, ne, teď? Ne. A jako ty máš tvůj autogram pro mě. Ne, vy si mi musíte podepsat Strejdovi mýmu. Já se musím podepsat mýmu Strejdovi. Hele, Pavle, budeš jít. Já si tě budu asi pamatovat ještě víc, než bude zdrávo. Hele, mám takový podepsat. No, s tím se nedá nesouhlasit. To je jako, tohle je špatně, že? No. A samozřejmě ne, to jídlo... Prosím tě, nejst to. Ne, to nejím, já bych to dal tomu kuchaři. To je vaše buchta. To je pro vás. Proč moje? Co to je? No tady dostali objednávku pro vás přímo. Vaše oblíbená, prej. To je ta s těma syrečkama, ne? Jasně. Prej, máte rád? To je nějaká bouda, není? Martin, s tím nesouhlasím. Já jsem tady vám si zdalo, že jste mě na ty tři dny nasrali málo ještě. Můžete to sníst někde v klidu? Jo, můžete. Ty se úplně zbíhají sliny, ma. Co mě směješ, vole? No, tak já jdu do toho. Holky, pi, na, pojď. Prý je to tady strašně oblíbený, tak uvidíme. Hop. Pojďte, slepky. Pojďte. Máte to tu, děcka. Tak. Jak krmení dravý zvěře. Dobrou.